Všichni vás vítám u dalšího videa na hru do prkínka. Ne, všichni vás vítám na Pixelmonu. A jak vidíte? O, neměl jsem to v plánu úplně natáčet v tu chvíli, ale dostal jsem se semka dolů. A jsou tam diamanty, takže dneska si konečně uděláme i něco na ozdravování, tudíž moje městečko bude mít něco zásadního na to, aby se mohlo rozvíjet. Jako stále jsem ještě samíkou nepustil, stále to ještě ten první den, kdy tu jsem sám. I když byli už tu pár lidí, kteří se snažili dostat, a řekl jsem, že dokud to nebudu mít hotový a zpět letáka, tak prostě smula. No nevadí, já si... Oh. Oh. Tohle je jediná věc, která vás je v téhle hře může zabít, teda pokud nejste v nedru. V nedru jsou stále zaplý ještě spawnery na Blazy. Takže tam je taky docela velká možnost se nechat zabít, ale Řekněme, toto je ta největší šance se na to zabít. A není tam move. Tohle bylo docela nepříjemné. No, Arona by si velice rád chytil, ale nemám u sebe žádné pokebaly a nic, prostě jsem šel jenom kutat. Protože potřebuju nějaké to železo a ještě bauxite jsem chtěl, ale místo toho jsem našel takovýto tunel. A dostanu se tady pro ty diamanty. Yeah. Jeden diamant znamená jednu stanici na léčení, což je asi to nejdůležitější v celé této hře. Prostě si léčit pokémony kdykoliv a kdekoliv. To tomu se pojí pár dalších věcí. Ukážu vám, jak jsem postoupil v domečku, v jeho stavění. Už mám základy převážně. Akorát pár věcí tam chybí. Uf. Uf, to je jenom dva. Uh, víte co, já tady ještě chvíličku strámím, budu hledat další diamanty nebo něco kloudného a pak jak budu na vrchu, ta se znovu ozvu. Tak už jsem konečně vybloudil z toho bludiště, kde jsme byli tím, předtím a chtěl jsem našet ty diamanty. ku dívám že to zvedlo až do opuštěných dolů, kde jsem našel spoustu dalších zajímavých věcí. To bylo super, ale máme spoustu diamantů navíc. Myslím, že mám 11 no je mám schovaný. Myslím, že mám jedenáct, takže minimálně... Krompáč si můžu postavit, můžu si postavit oh, nahýlování Pokémonů, stanici a další věci, takže to je super. A toto je rozostavněný můj domeček, zabral jsem si celou tuto oblast, jak jsem stál, celou tu plošinku. Op, no, tady budou chodové dveře a samozřejmě schody, aby se tam dostal. Oh, tady si chci udělat menší společenskou místnost a chci mít výhled na západ slunce, Jo on tady dostavím momentálně, je to tak jakože rozestavěné. O, tady mám dolů ten tunel, tu jsme šli dolů, tam jsem vám ukazoval, kde jsem našel ty diamanty. No prostě celý to tady bude pěkný jako zdí. A nemám materiál zatím, chybí mi spousta materiálu, na no, to bych to tady dodělal, to časem. No, trošku se najím. No, co nám teďka dělat, uděláme ten. No, to hýlování. Což je super věc. A další věc, na tomto serveru není povolený teleport a nic takového, ani asi dlouho nebude. Nebo nevím, jestli to budu povolovat, ale prostě teď to tady není a nevím, kde to tady přidám. A jestli to vůbec budu přidávat, protože to takové, no, tu to hru. Tak to řeknu, já tady máte 11 diamantů. Mám tu nějaké věci další. A to, Toto si vezmu, no, ale vezmu si ještě toto železo. To mám u sebe, jo, to mám i ty pláty. Tak jo, tak si uděláme prvně. Jo, healera. Nice. Ano, dva. Uu, poligonová heda první část poligona jsme dostali, za to, že jsme viděli ty healerské stanice, což je super. Healerské stanice si vždycky hodil. Ale mám první část polygona. super. To jsem nečekal. No, teď o, uh, měli to vykrpávání těch. trvá roky a je to strašně zlouhavý a nudí mě to, tak si vytvoříme toto. A... Jak to, že nemůžu vytvořit pís. Wait a second, píst Jo já nemám, nemám dřeva rozdělené na ty, jasný Jo, teď už to můžu Takže si udělám písty 5 Jo, může být 5, proč ne já na to nemám místo Tup. Můžu být za 5 pístů I když Chce ještě jeden, to nikomu neuškodí To je 6 pístů No, teď je asi nebudu moc využít, ale to nevadí. A vezmu si tyto slimy. Slimy se docela jednoduše dají sehnat. Momentík, tady budeme mít či reorgina. Ježíš, reorganizaci. Slimy se dají docela jednoduše sehnat tady z těchto, co tam zrovna mi pobíhá na vrchu, takže ho budu zabít. Oni se spomnují u toho, u moře, anebo můžete najít prostě Ladybug, v lese a tu zabít a z ní taky padá slime. A nebo prostě jít tady do Jezdíš, jak se to nazývá? Pažín? A tam zase taky najít to minimum pokémon, ze kterých to padá. Takže já tady zabiju tady toho. Teda pokud mi nepolezu do zahrádky, což jako ale no, tak nevadí, hej. OK, tohle nebylo moc účinný. Ember taky nebude moc účinný, to chce. Zkusím Geodudo. Já bychom mohli už dostat na vyšší Stále jsem se nedostal k Fletchlingovi a dalším Pokémonům Ale nechci vyměnit Duda. O, k dalším Pokémonům, které bych chtěl do svého týmu. Zatím je to takové. Yeah. Smackdown? No. Uh. Hm, jeden. No, to není zrovna úžasného, ale padl. Potřebuji ještě další dva. Snad tady něco bude v okolí. No a potom co jsem si udělal ty písty, tak ty písty prostě zkombinuju s těmi slimy. Já jsem si ty slimy nevzal. mám bože. Zkombinuju s těmi slimy a vytvořím speciální... Speciální... O, jak bych to nazval? Pec. No speciální pec na to, na... ...dělání pokémonu, pokébalu. Je to super, že tam vlastně vložíte pokebaly a ono vám to automaticky ohne, takže to nemusíte vyklapávat. Bohužel tady není pec na to, abyste mohli dělat. Um... já jsem to nazývá ty pláty tyto. Ty si musíte dělat stále sami, ale ta pec už samo o sobě je dost velká pomoc. Takže to mi ani tak nevadí, že to nebudu moc, že budu muset toto stále vyklapávat. Je pro mě mnohem lepší vyklapávat pár jejich. Uh... Ježíš těch panelků, než tady vyklapávat celý pokébali, to je... Puh. OK, super. Tady mám teleport, takže zaportnu dolů, pěkně. E, aha, Šup. A tady mám malou farmu na své aprikony. Jenom taková malička, tak mi to vystačilo na to, co potřebuji. Takže tady mám ty čtyři pece. Mám tady ještě navíc, ale teď momentálně na to není. Takže se tady naskládám. Tady osvětlíme a mám pece. Teďka když tam strčím to pokévali, tak to automaticky má to i pěknou animaci, prostě to vyrovná a vy si pak akorát vyberte hotový výrobek, takže to je super. A tady mám nachystaný černý a zelený. Já myslím, že tady mám ještě žlutý, jo. Jsou to dva takový základní pokébalí, že prostě si uděláte ultrabal. A nevyšle, mi na, a nevyšle mi na ten druhý na... Já popravdě ty druhý mám radši, protože za prvé jich víc, ale jednodušší se dělají, protože mám vlastně zatím černé aprikóny, které vypálíte a spojíte se ze zelenými. Tak se mi to zdá takový lepší, než to míchat většinou dokupy. Teď to mám. Wait a second, nic jsem teďka běhal odbíral ty aprikony. Tak jsem slepej nebo jalovej? A jo, už vidím. Ah, je to všechno na stejnou barvu. Tak se si to splet, nevadí. Tady vybereme trošku toho uhlí. Tady ho vložíme, tady vložíme ty další disky a už se nám dělou další disky. Samozřejmě to funguje i na to železo, že když si tam teďka přehodím tady, oni ty železny, tak aby to byly i ty železny. A vlastně poslední věc, co mi chybí, jsou ty čudlíky, které technicky si můžu udělat kdykoliv, což je super. To jsou udělat dva healery, nevím, kam si toho healera momentálně dám, ale ty je další věc. Když si uděláte toho healera, no, oh, ještě má na to taky padají ty Flymy. Au, zabrali mi ponitu, ok, to nevadí, teď už nám to nevadí, protože prakticky si je můžu kdykoliv oživit a je to pohoda. jsme malá já jsem teďka chytěl několik, abych jsem našel nějakého toho správného, ale... Zatím se mi nedaří ani co se týče uh, jejich EV, ani zaměření, jakože... Potřeba bych, aby byl adamant, nejlépe nature, ale bohužel žádný takový adamant nature tady není zatím. Teda napotkal jsem. Super. Omři, už sakra, výborně. Vypadá kámen, no, to jako kámen se taky šikne. Hm. Víte co, já si tady udělám speciální místnost. A jednoho hýla si strčím semka. Druhého díle, asi stačím sem. Jinak snažil jsem se tady udělat nějaký ten vzor na tu podlahu, ale moc to asi nevyšlo. Nevím, záleží na vás, jak se vám to líbí, nebo já, ne, jakože. Já jsem se snažil tady udělat nějaký ten pěkný vzor, ale moc i... to nešlo prostě. Uživíme. Jel na pokémony Super. Jinak chtěl jsem si Balborého, což je tento Pokémon. Když ho uvidíte, tak ho rozhodně chytněte, protože oni vždycky mají u sobě nějaký item, který je velice dobrý. Momentálně tento má Hearthstone, co bych dal na Geoduda, protože tomu se to bude hodit víc. A co je vůbec tento zač? Iron Defense, je to Ground Pokémon. Ne, ne, ne. Stone Pokémon. Ground je ta rozbitá ta. A je to Hardy Nature. OK, jakože no dobrý, nemám žádného ideálního Pokémona, který by měl staty, jak bych chtěl, ale tak... Víš co, já ti zatím mám semka. To by si nechal, chtěl jsem EV, ale všechny EV jsou bohužel kluci, já potřebuji jednou holku. A další, co potřebuji, co teďka budu nahánět, je... Uh, Abra. Abra z toho důvodu, že když jsem se teďka tady o, oh, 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 a řekněme a healnou Pokémony, tak jak mám budu mít Apple a budu se chtít vrátit domů, tak i můžu využít ten její port Ona má port, že, že vás port k poslednímu použitému poslední použité healerské stanici a když to bude jenom moje použitá doma, tak to vždycky port ne domů ať je jedno jak budu daleko, nebo jestli budu v nedru nebo kdekoliv jinde prostě mi to automaticky hned port ne domů Což je super, což vzhledem k tomu, že tady žádné TP a takové není, tak je to bezvadná věc, kterou se budu snažit, počkám do rána a prostě budu, budu mezi si a budu měsíc udělat pár Pokébalů a bude. No, Abru jsem nechytil, ale našel jsem tady Ralase. No, chtěl jsem jich kupovat několik a zjistil jsem, že je to docela častý Pokémon, ale co je lepší, že mám teleport, takže když na něj kliknu B a nemám teleport the? To... Wait a second. Charles? Charles! Ouch! hey. Okay. tento nemá... Tento vy. Počka, ta devatenáctka druhá má teleport nebo nemá teleport? Nemá, jak to, že... Má tak málo spelu. I ta malá sedmička má. Ten má po teleport. Oh, teleport, hm. Myslím, že se o tom budu muset něco víc nastudovat, víc jistit, jak když že tento malinký má teleport, a ostatní ne. Oh, ne, že by byl nějak špatný tento malý, ne kvůli levelu, ale má docela špatnou na nature, takže by se to hodilo něco lepšího a tak jsem počítal, že vezmu tu 19, kterou jsem chytil. A nebo spíše udělám si víc pokébalů. vzhledem k tomu, že jsme si dneska ukázali, a jak se dělá automaticky kovárný, i jinak tady jsem si to trošku vylepšil. Ještě to budu stále vylepšovat, proto to budu provovat, ale myslím, že už to moc to nestíhnu, protože dneska to ukončím o něco dříve. Pokusím se to tady prostě celý dostavit, dodělat ten domeček můj, ať mám základ. Pa <coughs> vás tady provedu, samozřejmě. No a jak mi domeček, tak bychom mohli dělat ty zajímavější věci, jako začít, no, pokém na něj množit vylepšovat tým EV, EV řešit a řešit také ten gym. Nebo spíše první gym, který bychom mohli položit. No prostě tady si spousta věcí, které si dělali dělat a které budeme dělat, ale Ej, momentálně to vypadá tak, že no taky jsem nezabil prakticky žádného rare ani elitního bose, ani se nedoexpl na 50, no prostě hodně věcí. A já první potřebuju prostě, prostě nějaký ten základ udělat, si tento domeček celkově. Až se ho dodělám do příštího dílu snad. Pak spím trošku ty pokémony, aby to bylo aspoň na tu těch 30, ten level 30, 20, 30, aby to bylo level. zkusím zehnat nějaké jiné pokémony nebo spíše takové, které by se mi budou vyhodit a uslyšíme se příště. A jo, abych vám ukázal partopla. Vrtl se. evolvnul Vypadá pěkně, ale je to pořád taky malý trpaslík, no nevadí. Nic je mám, děkuji za schlénutí, vím, že tohle bude asi kratší, ale takové nezajímavé, ale doufám, že jste si to i tak užili. A já jdu toto teda dodělat a snad se uslyšíme příště v dalším díle. Mějte se.